páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem sledoval trošku tu mezinárodní konferenci v Glasgow ohledně životního prostředí, protože všechno, co souvisí s životním prostředím, souvisí s mým přežitím, takže se na to dívám. Zaujalo mě, že to byla tak obrovská konference, že jenom těch představitelů, kteří tam přiletěli z celého světa, tak na to potřebovali 400 speciálních letadel. To je z hlediska životního prostředí trošku nehoda. A do toho teda každý z těch vrcholných státních představitelů potřebuje zhruba v té koloně, která ho doprovází, když jede na to místo srazu, asi 10 osobních aut, ale pořádných, co hodně žerou. No dobrý, no tak prostě takový divný, ale oni toho mají tolik, jak lítají z té konference na konference, všechno kvůli životnímu prostředí, že na to musí mít ty tryskáče, jinak by to nestihli. No a zaujalo mě, že v Británii udělali průzkum veřejného mínění a 80% občanů Velké Británie je proto chránit přírodu, ekologii. Já taky to bych podepsal hned. Stejné množství lidí ale podepsalo, nebo teda se vyjádřilo, že by byli ochotní na to dávat 5 liber týdně. To znamená, to asi 600 korun měsíčně. Já bych navrhoval 500 teda, no ale i těch 600 bych nějak vzal. Ale do tohle toho mýho uvažování mě přišla zpráva mýho dodavatele elektřiny, o kolik mě zvedá energii, která se poměrně výrazně lišila od tohoto britského rozpočtu. Takže jsem pochopil, že sleduju správně, co se děje v ekologii, protože to vypadá, že jsou dvě možnosti. Buď budu žít na hnusné planetě, anebo bude planeta krásná, ale beze mě.